které bylo dnes ráno objeveno v lese poblíž Ostravy, patří soudci Kovalskému. Devět vodních ran. Vypadá to na ženskou a vraždu zvlášť. Bude kolem toho pěkný poprask. Ví, kdo zabíjel. Proč si nezavolal policii? Byl to soudce. Ukřižovali bytě. Ale rodina je víc než zákon. Zabila jste svého manžela? Ne! Nelžete mi! Řídilná kriminální minisérie. Vyhrožujete. Spravedlnost. Nikdo nesmí neslyšet. Poprvé 12. března na Jedničce.